Respektive tady mám ty první deníky, které jsem začal psát ještě dokonce, nebo si začal vést v době, kdy jsem ještě neuměl psát. V souvislosti s filmem se docela hodně začalo mluvit o tom, že tady jsem měl to výjimečné právo vstoupit do toho soukromého světa těch soukromých deníků Miroslava Zikmunda. No ale pak už jsou tady deníky, které jsou pochopitelně popsané. A zajímavé je, že už to bylo v době, kdy jsem se učil těsnopis. A hlavní motiv byl ten, aby mě maminka nemohla číst deníky, kde jsem si psal o holkách. Já rozhodně nejsem jakoby člověk, který přečetl celý život Miroslava Zikmunda. To je práce na 30 let, aby se k tomu někdo dostal. My jsme odjížděli do Afriky a já jsem říkal, Jirko, budeme si muset vést deník. A on říkal, proč? To je ztráta času. No, byl jsem svým způsobem poťapaný, chcete-li, jo? Ale příznivě. No, no zaplať pánu za to. Co jste si teď počal? Bavilo mě to. Jo? Musím říct, že pan Zikmund, když se rozhodl, že tedy dává zelenou tomu, aby ten film vznikl, tak opravdu zvedl veškerá stavidla. Neexistovalo vůbec žádné tabu, o které bychom se nemohli bavit. Ve Vinohradském špitálu jsme prodělávali veškeré testy. Krve, moči, já nevím, všechny ty blbosti, které doktoři chtějí vědět. A tam jeden z těch doktůrků takový si špital s tím druhým, to mě teďka vrtá v hlavou, jestli nebyli teplí. Jirka to zaslechl, vyletěl z toho, říkal, co jste to řekl? Samozřejmě i já, jak jsem pronikal do těch deníků a do jeho života hloubš a hloubš, tak jsem vlastně měl jakoby, já to řeknu blbě, širší portfolio nepříjemných otázek. Najednou jsem vlastně byl schopen klást otázky, které byly velmi osobní, nebo které pro něj nemohly být jednoduché, když pro mě bylo mnohdy těžké ty otázky třeba vůbec položit. Prý jste si podával i inzerát. To jsem udělal až po rozvodu. Jak toto víte? Jak toto víte? O tom nerad mluvím. Nikdy se nestalo, že by mi pan Zikmund řekl, že se o tom nechce bavit, nebo že mi na to neodpoví. Bylo třeba vidět, že mu ta debata je nepříjemná, že je pro něj obtížná, že je pro něj těžká, ale vždycky mi odpověděl. Takže dělám zatím tečku a jsem zklamán. Kdyby někdo si třeba stěžoval, že ve filmu něco není, to není vinou nějakých tajností pana Zikmunda nebo nějakou cenzurou pana Zikmunda, ale je to tím, že jsem se já jako autor rozhodl, že to tam nebude. Dokument vznikal v produkční společnosti Piranha Film bezmála 4 roky. Natáčelo se přes 20 dní. Režisér Petr Horký strávil další stovky hodin nad fotografiemi svazky STB i nad fascikly materiálů v archivu H+Z Zlínského muzea. Zároveň připravuje faktografický televizní seriál a stejnojmenou knihu. Vlastně všechno, co v životě dělám, stojí a padá na tom, že věřím v jakési společné nadšení. Když si vůbec vybírám lidi do týmu, tak mým hlavním parametrem není to, že to jsou všechno Oscaroví lidi, nebo že mají prostě české lvy, nebo já nevím, co by měli mít. Pro mě podstatné je, že ti lidi samozřejmě jsou výborní ve svém oboru, ale že pro to téma nějakým způsobem hoří. Takže já jsem úplně všechny lidi, kteří se podílejí na filmu Století Miroslava Zikmunda, vybíral podle toho, aby to byli výborní profesionálové, ale aby pro ně téma Zikmund a Hanzelka bylo osobně důležité. Aby bylo jakoby součástí jejich osobní prestiže, že na tom pracují a že chtějí, aby ten film byl dobrý. Pavel Otevřel, to je už bych řekl víc parťák než kameraman taky. To je prostě chlapík, se kterým jsme toho po světě nacestovali spoustu. Pavel má výborný oko, nádherně točí. Je to chlap, který podle mě zraje z roku na rok. No a tady se pojďte podívat, toto je až do roku 86. A pak už se mi sem ty další záznamy nevešly, tak tady potom pokračuju dál s podrobnými záznamy. Takže to je takový, bych řekl, místopis stromů.
Já tak jako kroužím okolo a vyzobávám z toho vždycky takový ty věci, že jo? Takový ty detaily. A když konečně si najdu nějakou úžasnou kompozici, nějaký místečko, který ano, to je přesně ono, to chci vyfotit, tak je to úplně stejně dobrá kompozice pro kameramana Pavla Otevřela. On mi tam okamžitě nastaví záda. Čím to bylo zvláštně to téma toho dokumentu, což je pan Zikmund, který je jako jedinečný člověk, který ve svém věku ještě není vůbec unavený životem a je v lecčem inspirativní. No a další věc, čím to bylo pro mě zajímavé, je že jako tou partou, kterou jsme tam vytvořili. Petr Svoboda, se kterým jsem toho prostě postříhal mraky, když jsem mu říkal, že tenhle ten film vůbec zvažuji a že ho plánuji a že ani nevím, jestli na něj budu mít peníze, ale že i kdyby měla prostě zkrachovat moje firma, tak do toho ty peníze dám, tak mi řekl, no tak já to s tebou budu stříhat, to je jasný. Když bych potřeba stříhači, tak se ozvi. Když mi Petr Horký nabídl možnost pracovat na filmu o Zikmundovi, v podstatě to pro mě byla podsta, protože na knížkách Zikmunda a Hanzelky jsem vlastně vyrůstal a jsou spojený s mým dětstvím. Ta práce byla zajímavá v tom, že jsme se dostali k deníkům, který popisují dobu od první republiky v podstatě do současnosti a je to neuvěřitelný pohled na tu celou dobu, na tu éru. No a v neposlední řadě tam bylo taky zajímavé to, že jsme střihali na houseboatu, což je takový specifický místo na řece, je tady samota. A během toho, té vlastně výroby jsme zjistili, že i Hanzelka se Zikmundem pracovali na jednom filmu na houseboatu, takže vlastně to byl takový jakoby návrat ke kořenům. Ta obrovská výhoda je, že je tady člověk prostě izolován od zbytku světa svým způsobem. Je úplně izolován od Prahy, nebo hodně izolován od Prahy. Takže se mnohem s nás člověk naladí na tu myšlenku, že je třeba na cestách, nebo že je v tom místě, které zrovna v tu chvíli zpracovává. A taky, že mi tady jen tak nikdo nenajde. Takže nás málo kdo ruší. Spí ještě celý Srinagar, dospávají i lidé na houseboatech. Ta jiskrná rána patří těm, kdo jsou nadalu opravdu doma. Rybářům, zahradníkům. No, mě Liškova muzika baví, tak to bych byl blázen, kdyby mě nebavila. Takže to je, jak se dneska říkáte, obrovská výzva, že? Dělat muziku. A oni tam i v tom filmu budou kusy té původní muziky zachovaný, takže ne, že bych se nějak bál, ale přijde mi to spíš jako docela taková čest. Určitě mi to blízký, protože já jsem zvlášť dřív jsem byl velký cestovatel sám. Na to jsem přišel asi dneska, takže to si můžu odškrtnout. Bude to takový téma na jednu stranu trošku smutný, protože kluci trávili hodně času vlastně bez rodiny a daleko, ale zároveň silný a plný energie, protože milovali to, co dělali, že? Pak ještě tam máme Radůzu, tak ta zase tam má svoje vstupy do toho. Za ten obzor v nedohlednu, až tam, kam já nedohlednu. Já bych si přál, aby člověk odcházel z kina a nebylo spalej teda, aby ho to neuspalo, ale to věřím, že opravdu ne. Že ten život Miloslava Zikmunda nabízí tolik tak dramatických jako výšin a tak dramatických pádů a krachů, že to je prostě velký shakespearovský příběh. Netěším se, páč mám ve zvyku, že když se na něco těším, tak mě to zklame a nebo dokonce, že bych se toho ani nemusel dožít. Takže netěším se, ale o to víc jsem zvědav, jaké to bude. A vím, že to bude dobré.